Kopec, pomalinku vás upozorním zase na zatáčku v cíli. Teď nám do toho všeho ještě krásně zaprší. Tady to bude jízda, která bude opravdu odahně. Tak vypadá to všechno dobře. Paniš je projel bez sebemenšího domání. Jíždí zpátky na dráhu. Věc do druhého zatáčku. Projíždí druhý barmen. Tady bude čas opravdu zajímavý. Tak to vypadá, že je utopeno. Prvá bláznivá jízda. Vidíme, že tam ten zvej nějaké na poprvé. Autokrémní bahnem. Otec není tolik vidět, já vidím vždy až přejetí, ale povedlo se. Přijalové odláhna jsme venku. Pozor, přichází zatáčka výjez. Druhé barvo. Tady slyšíte, že v tom autě může být docela veselo. Prosím vás, půjdete nám. Ale teď už vidíte, opravdu na čas, takže proč to říkám. Ano, proží asi ten nejzákeřnější terén celého závodu. Bez problémů samozřejmě. Pozor na výjezd. Je to druhé bahno. Tak já teď momentálně nevidím, ale už by měli teď bahna venku. Ale už se blíží k prvnímu kolu. Teď se myslím, že by měl automobil vyjet. Rychlý se zdejí. Druhý nahoru, teď je tady trošku krkolomnější zatáčka. Ano. Ano, takže automobil se blíží. Dobrý jamové tranky. A je tam první problém, takže samozřejmě tady už se o vítězství mluvit nedá. Teď to bude chvilku trvat. A ano, automobil výjíždí. Na kopec, první se nepovedlo. Na trávu. První rychlejší klesání. Věc do trialového bahna.
Pokračuje v trati dál. Takže pozor. Výjezd. A výjezd do dalšího bahna. Tak tady to ve chvíli vypadalo, že ho zneme. Takže vidíte, auto mi pomáhal při dovadě jízdě vytahovat šmáku, já mi dopadl nejlíp. Je tam pravděpodobně prasklý motor, ale výjíždí z triálu a už je venku. Pozor, přichází zatáčka. Vjezd do druhého bana. Přijíždíme druhý kopec. Poprosím do závodu cíle zase uvolnit zatáčku. A ano, auto už se blíží do cílové rovinky. Tak tohle. Armané tu. Fajné Mitsubishi. Je na druhé místě, tak je horký favorit. Ale samozřejmě všichni vidíte, že trasa je docela zákeřná a nedá se odhadnout, kdo v jakém čase dojede. Takže projíždíme druhé bahno. Ano, a pozor. Zatáčka před cílem. Tak teď ho bez toku sloupek. Takže automobil opět přijíždí do pialového bahna. Námi, ano. Pozor, výjezd a zatáčka.